Čau čau čau, zdraví vás Crash.cz z YouTubeho channelu Minecraft Orphan a s ním je tady další díl Technic Packu. Měl by to být díl 6, mám pocit. No to je jedno. Když jste si všimli, mám na sobě skin jiný. Je to z důvodu, že natáčíme ten film a mně se to nechtělo teďko přendávat ten skin. Takže ho mám na sobě. A první věc, co si uděláme, dojdeme si dolů pro vytěžené, nebo pro diamanty, které jsme našli, to je správné, co jsem chtěl říct. A další věc je, že začneme si stavět ten baráček. Vidíte, už tady nechávám i uhlí, jo, tady jsou. A ukážu vám takhle souřadnice, můžete tam je takhle třeba sem. Tak a vykopem je. Tak. Máme 8 diamantů, což je super. Já pak ty stěny zaházím a tak dále. Ale teď už budeme stavět. Rozhodl jsem se teda pro baráček bez stůlu byly nebo něčem takovým. Protože jsem se prostě tak rozhodl. Jak jinak, že ano. Tak. Já si tady uklidím ještě ty. Jinak jak jste si teďko všimli, už jsem mám tady nějaký bloky, copper, tin a iron. Důvod je ten, že já jsem si připálil všechny, no skoro všechny, tady mám ještě nějaký. Skoro všechny bloky. Trvalo mi to teda dosti dlouho, tady už mám tak další, a jo, no to tam necháme, ale v co nejbližším díle si uděláme update tohle, koukel a to budu potřebovat, jo, to není nic moc složitýho. Budu to potřebovat z důvodu toho, že chci, aby mi ty stroje pracovaly rychleji. Možná si uděláme i něco na energii, což jsou tohle. Že to bude žrát méně elektřiny a vlastně více to v sobě udrží. Což by se nám taky hodilo. A dává se to jinak do tady těch políček. Kdo by chtěl, aby už mu to teďko vypalovalo rychlejš a pracovalo rychlejš, tak se to dává do tady těch políček. Vlastně vám to začne běhat a načítat rychlejš. Jo, já se ještě vyspím a můžeme začít. Tak a mohl bych si vzít s sebou crafting bench, takže... No i když nemusím, já budu stavět spíš jenom z těch stonů vypalovan. Vezmu si trochu dřeva a sekerku, protože ještě nemám sekeru, nebo spíš tu pilu, kterou bysme si taky mohli v nejbližším díle udělat, možná to stihneme ještě dneska. Tak, já jsem si to tady dále zarovnal, myslím si, že tenhle ten, no tady jsem měl ještě bod. Tady byl ten kopeček, tenhle ten kus už tam nechám prozatím a že nám tohle bude stačit, takže já si vezmu teda, má, proč se to nehází toho, si vezmu kámen a já nevím, odkud bych začal, nějak jsem si to nenavrhoval, takže budu improvizovat. Kde bych mohl mít východ? Nevím, východ budu mít asi tady udělám nějaký pěkný východ. A tím pádem zhruba tady a tady by mohly být dveře. Tak, dále tamhle bude, nebo tamhle bude, někde tady na tady tom místě bude farma na zvířata. Tím pádem... No, to necháme bejt, ale každopádně chci aspoň menší druhý patro, takže to
taky budu potřebovat a budu dělat trojitý skla. Tak, šup. A tady taky. Tak, jednoduchý a prostě prostý. tak, tady bych mohl dát stone a nebo něco jiného. Dáme tam tohle. To bude tady, jelikož dveře mám rád, když jsou vložen dovnitř, takže tady z té strany, tak tady vlastně bude takhle kousek na chození, to bude takový hezčí. Tak, a já bych mohl začít. No, co dál, takže tady bychom měli nějakou tu chodbičku, tady by něco bylo, třeba tady by byl obývák, tady kuchyň. A tady by mohlo být něco dále, nebo naopak. No, začneme dál a uvidíme, co z toho vznikne, když tak se to dá překopat, že ano. Tak. Si to vezmu, tak ještě bych potřeboval. No, tady jsou ty. Tady bych potřeboval pak ještě někde schody. Schody bych udělal asi rozvětvený a z druhé strany bych udělal vstup do podzemí, kdybych měl jakoby tajnou laboratoř nebo něco takového. Tak. Já si myslím, že tady ten kousek by nám mohl stačit, i když nevím, nevím. Tak. Já, i když bych to mohl udělat ještě tímhle stylem. Jsem dva. Tak, tady šup a udělat jakoby takovýhle, jak bych to nazval, takovýhle kousky malý, tak, šup, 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 tady by bylo teda vyplněnsko a byly by to vlastně takovýhle, já nevím, věžičky nebo, nevím, jak bych to nazval. Tak. Takhle, tak a tak. Takhle, takhle. Jinak pro informaci, tohle bude stavěcí díl, takže k toho, koho nebaví stavět nebo koukat, jak někdo staví, tak vám klidně můžu říct, že dá se říct, o nic moc nepřijdete. Možná ještě nevím, ještě jsem si to nějak nerozmyslel, ale možná udělám i timelapse lehkej. Takže tak. Ups. Tady to ukopnem. Já nevím, tady by to mohlo, tady by to mohlo už se vracet jako sem. Takže tady to ještě, tyhle ty dva ukopeme. Tak. Let's go, let's go, let's go. Tak. To by mohlo zatím stačit. A já jsem to ani nemusel dávat. Ale pojedeme dál. Tak, tady. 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 Tady už to bude jakoby se snižovat sem. Tak. Tak. A tak. Ještě by mohlo být až sem, ale... Ono to bude stačit. Tak. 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 Tamhle máme ty dveře. Věžičku bych možná udělal na obou dvou stranách. A nebo když tak nad tím přemýšlím, ono by to šlo udělat, že ve prostřed by byl nějaký bazén, takže... takže já teďko nachází chvíle, kdy udělám timelapse. Doufám, že se mi teda povede. A budete si moc poslechnout nějakou hudbu.
asi jako obvykle oponenčil Nirvánu. Tak a jdeme na to. Jsem se trošku posunul, myslel jsem, že jsem zapnul znovu to nahrávání. Přerušuju na chvilku timelapse, takže mám udělen tenhle ten kus. Já si podívám backpack. Tak, podíváme se na něj ze zhora, ať ho vidíte krásně. Kdybyste na mě pak neřvali, tak bych si klidně zapnul kreativ a vyletěl si to, ale tak jistota je jistota. Takže, teď krásně vidíte, no, kousek, tak, ne, takhle, tak. Takže teď krásně vidíte, jak bude vypadat tenhle barák. Jak jsem říkal, uprostřed bude bazén a v tom bazénu si budeme moct zaplavat a tak dále. Ve spod bude nějak hezky udělaný,
ten, sklepení a laboratoř. Možná si tam dám i enchant, ale nevím, ještě nevím, jak to vymyslím. A přemýšlel jsem, že si tady dám nejspíš někam huskyho mob trap, kterou jsem taky natáčel. Snad jste se na ní podívali a já budu pokračovat teďko dále. Ještě tady dělám tohle, ať na to nezapomenu. A pojedeme dál. Samozřejmě teďko udělám podlahu, zvětším sloupy.
jsem zde. Tak, máme postaven ty sloupky, vlastně kousek, no půlku baráku máme. Ještě střechu, druhý patro a pak interiér a chtěl jsem tu ten bazén by byl velký, když si to tak odměřím. Tohle bych tam ještě chtěl, tohle taky, tady už by byl takový malinký, tak a šel by až sem a tady mohl by mít i takhle růžky. Jo, aha, tady už jsem moc. Tady by vlastně takhle jel. A byl by tady takhle. Samozřejmě ten budu dělat až někdy potom. Možná by tady bylo ještě místo. Nevím. Uvidíme. Času dost do toho bazénku, takže je to stejně taková jenom okrasní věcička, takže nevím, kdy bysme ho udělali. Každopádně bych ho chtěl zaledovat, aby v tom nebyly proudy, i když vím, jak se udělá bazén bez proudů i normálně, ale tak to je jedno. Nějak to ještě vykoumáme. No, a co teda máme? Máme teda tady ten barák, jak jsem říkal, a nebo takhle půlku baráku a já nevím, mně to přišlo celkem dlouhý to, co jsem teďko dělal. Nevím, ještě jsem nikdy ten jak ono se to jmenuje, timelapse nedělal. A takže nevím. Snad to nebude moc dlouhý a snad ani ne moc krátký, když krátký, lepší krátký než dlouhý, že ano, takže když tak z další kus baráku dostavíme příště, v příštím díle, nějak určitě vám došlo, a vrhneme se teda na to příště. Takže já se s váma pro dnešek loučím, pokud se vám timelapse líbil, teda pokud se mi snad povedl, tak prosím like, pokud ne, tak hold dislike, doufám, že těch disliků tam bude méně jak lajků. Pokud odběr nemáte, tak prosil bych odběr a to by mělo být asi vše, co po vás budu chtít. Možná nějaký koment, co jsem udělal špatně, nebo co si o tom baráku takhle z začátku myslíte a tak dále. Takže já vám děkuju za shlednutí a na viděnou příště.